Dobrý den, v tomto videu bych chtěl ukázat, jak vypracovat úkol na téma analogové modulace, takže předvedu prakticky. Tentokrát pomocí Photoshopu. Takže obrázek, který jste dostali za den, si nakopírujete do Photoshopu nebo naimportujete. Tato modrá vlna značí modulační signál, neboli nějaký nízkofrekvenční signál, který chci přenést. Tato zelená vlna značí nosnou vlnu, tedy nějaký vysokofrekvenční signál, který dokážu přenést pomocí antény. Musím pomocí modulace, ať už amplitudové nebo frekvenční, dostat tento modulační signál na tu nosnou vlnu. Takže jdeme na to. První, co potřebuji udělat, je vytvořit tady cestu podle tohoto nosného signálu. Takže dám si nástroj pen, klávesová zkratka P, a pokusím se naklikat co nejpodobněji ten průběh. Stačí zatím takhle jedna půl vlna, ještě bych se mohl dát pravítko, abych se vždycky trefil do stejného místa. A pokud se mi někde nezadařilo, tak můžu pomocí kontrol, můžu ty body s nimi hýbat a měnit ty jejich handly, nebo ty jejich, nevím teď, jak to říct česky. Tak. A pokud mám takhle hotovou, alespoň jednu tu cestu vytvarovanou, tak teď ji mohu samozřejmě nakopírovat, takže dám si nástroj. Výběr cest, klávesová zkratka je A. Pokud ho tady nevidíte, tak ho tady naklikáte pomocí Edit Toolbar, tak byste ho našli tady v sekci nějaké, teď nevím přesně kde. Teď ho tady nevidím, ale nicméně pomocí té klávesové zkratky A ho tam najdete, protože já už ho tady mám, a jmenuje se to tedy Path Selection Tool. Tak teď, když mám ten Path Selection Tool, stisknu Alt, objeví se mi tam plus a posunu tu vlnu a umístím ji stejně jako tu první. Tady si ohlídám, aby mi to navazovalo, tak pomocí zase kontrol to spolu napojím. To samé tady. Tak možná pokud se nám s tím špatně pracuje, tak je dobré si snížit viditelnost té spodní vrstvy, takže já ji trochu snížím, aby jsme to tam viděli jen tak lehce. A teď se mi bude pracovat již určitě lépe. Jako nevím, proč mi to nejde. Asi musím dát zase nástroj pen. A jo, nemůžu se tam přesně trefit, nevadí. Aspoň takhle zhruba. Tak a už mám první dva průběhy. Takže zase dám si nástroj Path Tool Selection, stisknu Alt a pardon, teď můžu vybrat celou tu cestu, a to sice takhle, že udělám takhle výběr pomocí kliknutí a táhnutí, a teď stisknu Alt a můžu přenést oba ty průběhy, snažím se zase co nejblíže sesadit na sebe, to potom přiblížím a sesadím. Tak a v takovém duchu pokračuji pořád dále. Doufám, že to je ve videu trošku vidět. Tady zase Alt zase přenesu. A zase sesadím. Tak a ještě poslední dva průběhy tam přidám. Tak. A zase to sesadím přesně. Tak, zdá se, že to by docela šlo. Tady ještě můžu, teď jsem to už trochu přehnal, tak můžu ty poslední body odmazat tím, že stisknu backspace, anebo tam ten bod posunu. Tady potom ten handle samozřejmě musím dá do nuly. Tak a mám připravenou
nosnou lodí. Teď já jsem se netrefil úplně přesně, ale to určitě bude stačit pro tento účel. Tak, takže tady tu cestu si nějak nazvu, takže pojmenuji třeba nosná. Doporučuji nechat tuhletu vlnu tady furt a pracovat s jejími kopiemi, kdyby se vám náhodou něco nepovedlo, protože to se tady občas stane. Takže tady udělám kopii a teďko tady si tu kopii přenesu tady do té frekvenční modulace. Když si překliknu na tu nosnou vlnu, tak vidíte, že tady furt zůstává ta původní kopie, takže budu pracovat s touhletou druhou kopií. Tak, pardon. Vždycky, když chci označit všechny ty cesty, tak je musím takhle označit pomocí toho nástroje Path to Selection, nebo tak nějak se to jmenovalo, že jo? Tak a teďko tady frekvenční modulace. Tak už víme, že když se tady ten modulační signál jde do záporné části, tak se mi frekvence toho modulovaného signálu musí zpomalovat a tak tady budu hejbat postupně s těmi vlnami. Dobrý je dát si sem třeba pravítka, abych tam na to viděl, takže tady si dám pravítko do místa, kde mám minimum toho signálu, pak tady vidím nějaký lokální maximum, pak tady vidím lokální minimum zase nějaký, pak tady vidím maximum a tady jsem zase v nule. Takže tady jsem si udělal nějaký označení, takže teďko v tomto bodě musí být ta frekvence téhleté vlny modulované nejvíc zpomalená. Takže dám si nástroj pen a pomocí kontrol budu hejbat s tou frekvencí té vlny. Takže tady nepatrně. Jo, musím kliknout ještě jednou s kontrolem, až se mi vybere jenom ten jeden bod. A teď nepatrně potáhnu. Tak, potom samozřejmě musím přizpůsobit i to další. Tady se mi nepodařilo, jak ty vlny spolu spojit, tak to musíme udělat takhle nějak ručně. Tak a tady v tomto bodu ještě musím více zpomalovat frekvence, tady musí být ta frekvence nejpomalejší, takže tady budu posouvat velice. Nějak to děláme od voka, nemusíme být nějak zvlášť precizní. Takže kontrol vždycky stisknu, sesadím. Pokud mi tam překáží to pravítko, můžu si ho skrýt dočasně. A to tady přes View, Show a Guides, nebo klávesová zkratka kontrol středník. Takže když mi to tam překáží, jak si na chvilku schovám. Tak tohle si tady s tím hraji, zase si ukážu ta pravítka a teď už vidím, že tady se mi ten signál zase zvyšuje, takže tady musím teda vrací k nule, takže musím tu frekvenci zase pomaličku zvyšovat, takže zase budu trošku zužovat tu vlnu. Až tady do tohoto místa, kde se zase vracím k té původní nosné vlně, takže se snažím nějak zhruba trefit do té původní nosné. Tak a teďko zase budu frekvenci tuším snižovat, takže zase tady musím prodlužovat tu modulovanou vlnu, takže takovýmhle stylem ji prodlužuji. A tady jsem zase, tady bych měl mít zase největší, pardon, nejpomalejší frekvenci, takže musím tu vlnu ještě více tady protáhnout určitě, takže ještě to trošku protáhnu. Tak, tady to spolu nějak napojím. Tak a tady se to budu snažit udělat nějak symetricky.
Tak pokud takhle potřebuji posunout celou část té vlny, tak na to kliknu, pardon, tak na to kliknu zase nástrojem Path Tool Select a můžu to takhle, pardon, můžu to takhle posunout celé, nebo můžu nějaký segment případně smazat úplně, aby se mi to tady nemotalo, zkusím to, ano, podařilo se, protože tady toho mám zbytečně moc. Tak, a jak to tady teďko přeorganizuji, takže tady teda jsem teďko v místě, kde mám ten, kde se mi ta frekvence zase začíná zvyšovat, takže já tady, aby to bylo trošku víc vidět, tak to tady ještě trošku víc protáhnu. Pardon. A tady už bych měl zase pomalu zužovat, takže třeba takhle. Tak a tady teď jdu do místa, kde by měla být nejvyšší frekvence, protože se mi modulační signál zvyšuje, respektive jeho amplituda, takže to tady trošku zhustím. Mě to trošku přeženu, ať je to tam potom víc vidět. Tak a tady zase potom můžu. Posunu tu původní a tady se mi ten signál zase původně postupně snižuje, tak ho zase můžu postupně vracet k normálu. Tak tady zase vezmu tu původní třeba vlnu a skopíruji ji sem nakonec. Tak tady už ten poslední kus odmažu nástrojem pen třeba zase, jo. Takže takovýmto stylem bych to vypracoval, je potřeba si na to trošičku zvyknout, na ten nástroj. Tak se podívám na to v globálu, takže tady vidím, že modulační signál se mi tady snižuje a tak musím roztahovat nebo zpomalovat frekvenci té modulované vlny. Tady se mi to zase vrací zpátky k nule, tady zase se zpomaluje a tady se mi naopak frekvence zvyšuje. Takže to se mi docela v rámci možností podařilo. A teďko teda zbývá tuhletu vlnu, která teda se bude jmenovat třeba FM. Tak ji zbývá pojmenovat a vykreslit. Tak vyberu si nějaký nástroj, dám si barvičku třeba červenou a udělal bych to třeba pomocí nástroje štětec, takže pohlídám si tady, do které to budu kreslit vrstvy, udělám si radši novou vrstvu, kterou si pojmenuji FM a vykreslím tu vlnu pomocí příkazu stroke pad, vyberu si nástroj, třeba ten štětec, OK, tak a vidíte, že mám hotovou frekvenční modulaci. Teďko tady zbývá ještě udělat amplitudovou modulaci, takže tam na to půjdeme trošku jinak, tam se přenáší ta obálka toho signálu, nebo ta amplituda toho modulačního signálu, takže nejprve si vytvaruji cestu podle tohoto signálu, takže vždycky, pardon, se mi nějak nezadařilo, takže znovu nástroj pen, tak už mi to funguje, tak můžu to různě posouvat zase. Tak snažím se to nějak vytvarovat.
vytvarovat, pak to případně budu moci upravit. Tady to ukončím, tak teď si trošku pohraju s těmi handly, nebo jak to říci tady, nevím. Tak vždycky, když nevím, tak mačkám divoce klávesy Shift, Alt, Control a další a tím to můžu nějak uspokojivě tam, pardon, nějak uspokojivě potáhat, chci to zase trošku dostat do ruky. Tak už je to trochu lepší. Výborně, takže pojmenuji si to zase třeba řeknu obálka tady, jakože obálka toho signálu modulačního a tento signál si přesunu dolů, takže zase doporučuji udělat si kopii, kdyby se mi něco nepovedlo, takže dám si tady duplicate, tak a teďko tu vlnu pomocí nástroje A, který se nevím, jak se jmenuje, přesunu tady dolů, tady se mi nějak nedaří, už se mi daří, tak dám ho do určité výšky nad to, tady nad osu X a tento signál budu potřebovat ještě jednou a budu ho potřebovat symetricky převrácený, takže dám si tady zase duplikovat a nazvu si ho převrácený třeba. Tak a teďko tento signál pomocí nástroje posunu a teďko dám tadyhle edit, transform a tady dám flip vertical, tak a tak nějak od oka to nasadím, mohl bych použít pravítko, ale není to asi nutné, stačí jen tak jako pro tento účel jen tak zhruba. Teď jsem něco zmáčknul, nevím co, pardon. To ne. Jo, takže tohle nějak zhruba jsem to tady si připravil a teďko tady si tohoto vykreslím, na to bych použil jenom tušku černou třeba, takže si dám černou a dám si tady připravím si na to novou vrstvu pro jistotu, takže vrstvu si najmě nazvu AM a teďko do té vrstvy tedy vykreslím tu obálku, takže dám tady stroke pad pomocí nástroje pencil, OK, tak vidíte, že se to tam trošku stučnilo, to samý udělám s tím opačným signálem, takže zase stroke pad pomocí pencil, tak a teďko zbývá tam do toho nějak natvarovat tu nosnou vlnu, takže si zase vezmu tu nosnou vlnu, kterou bych tady měl mít uloženou. Zase si ji zduplikuji pro jistotu, duplicate path, nazvu to AM třeba a přesunu to sem. Tak a teď se budu snažit nějak tu vlnu vytvarovat, takže zase pomocí control vždycky chytnu ten daný bod a posunu ho. Tak, pardon. Vždycky musím zmáčknout, kliknout kontrolem, až se mi zvýrazní pouze jeden ten bod. A takovýmto stylem to můžu vytunit. Tak už se tady blížím do finále. A tady už bych to mohl ukončit, ale už to teda nechám takhle.
Tak to vypadá dobře, takže to vidíte, že se mi ten modulační signál tady promítne na tu obálku té amplitudové modulace, nebo teda té nosné vlny. A teď to zbývá jenom vykreslit, takže zase připravím, tady můžu už do toho připraveného políčka, tentokrát budu zase kreslit třeba tou červenou, takže si dám zase červenou barvu. Připravím si, že to udělám teda tím štětcem, dám pravé tlačítko, vykreslit cestu, mám si tady nástroj brush, OK, a mám hotovo. Tak podíváme se, jak to vypadá ve výsledku. Schovám si tu cestu už nějak. Teďko nevím, jak se to dělá. To je jedno, takže tady vidím, že jsem teda v tohleté modulační signál, který chci přenést, toto je nosná vlna. Takhle vypadá modulovaný signál FM, kdy tedy, když je ten signál modulační větší, tak se frekvence té vlny zvýší, když je menší, tak se ta frekvence naopak sníží. A tady je vidět ta amplitudová modulace, kdy teda ten signál symetricky přenáším na obálce toho vysokofrekvenčního signálu. Takže takovýmhle stylem prosím vypracujte. Pak už zbývá jenom vyexportovat jako PNG. A máme hotovo. Díky za pozornost.